Let the peaceful light of Elun soothe your souls in this dark time. Vítám vás lidi u nového dílu, ve kterém se na váš požadavek podíváme na bohyni, která se jmenuje Elun. Jak možná víte, Elun je již po hodně dlouhou dobu uznávána všemi nočními elfy jako jejich vlastní bohyně. A je okolo ní spousta různých mýtů a vlastně ani nevíme, co to vůbec je a podobné, ale v dnešní epizodě nebudeme se dívat na něco, co si myslíme, že je, nebo podobné věci, ale radši se podíváme na fakta, která o ní víme. Takže to nezdržíme a pojďme na tohle kratší epizodu. Elun je již po hodně dlouhou dobu uznávaná všemi nočními elfy jako její hlavní bohyně. A spojuje se s azerotským větším měsícem, který se jmenuje Bílá paní. Kromě toho, taktéž si myslíme, že je matku Senáriuse, poloboha, který již od nepaměti učí noční elfy druidismu, mezi nimiž byl jako první Malfurion Stormrage. Tahle entita ale není známá pouze nočními elfy, ale taktéž Taureny, kteří ji nazývají muše v taurenské mytologii. A je spojována s matkou zemí, jelikož se o ní říká, že je její levé oko. Nyní, říkal jsem, že se nebudeme dostávat do nějakých teorií a necháme to na odlišnou epizodu, co bychom si ale měli říct, je to, že mák jménem Khadgar si myslí, že Elun je za stvořením Náru, respektivně Xera, kterou můžete vidět v expanzi Legion. Bohužel, tohle jsou asi úplně všechny informace, které o ní víme. Ještě je zde poslední věc, kterou bych měl zmínit, a to je to, že Elun již několikrát ovlivnila Azeroth, ty, co se zde nachází, a taktéž prýstkyně se k ní sklání. Jednou z těchto kněžek je Tyrande Whisperwind, které již několikrát Elun dala svoji sílu a pomohla jí buď v boji, anebo jinak. Tímhle ale nechci říkat, že Elun by byla nějaká válečnice. Je to především stvoření, které chce mít mír a klid a proto je dokonce schopná zastavit boj, dokud nenastane svítání a ona nemusí se dívat téhle katastrofě. Hodně k ní mluvíme jako ona, ale bohužel nevíme, co to je. Jak jsem ale říkal, plánuji udělat epizodu, kde bych udělal kompletní rozbor, co si o ní myslím, o různých faktách, které o ní víme a podobné, ale to necháme až na příště, jelikož to bude kompletně separátní série, která má nahradit moji sérii do detailu. A nyní, když tohle máme za sebou, podíváme se na závěrečnou věc, kterou o ní víme, jelikož s příchodem nové expanze, která se jmenuje Legion, dozvěděli jsme se něco víc. Nyní, vím, že Legion už je nějakou dobu, ale pokud jste ho náhodou nehráli ještě, tak zde bude cinematik, který se bude hrozně odvíjet od příběhu zóny, která se jmenuje Velsharach, a taktéž dračího aspektu, která se jmenuje Ysera. Takže pokud to nechcete vidět, vypněte video, děkuji za shlédnutí, a pokud jo, zde je. Tohle byl opravdu asi nejsmutnější cinematik, který jste mohli vidět v celém World of Warcraftu. Zemřel totiž zde aspekt, který se jmenuje Ysera. A jak již nám bylo přímo řečeno, Elun smutnila nad ztrátou Ysery. Tohle byl taktéž hodně důležitý okamžik, který si rozebereme v první epizodě našeho Theory Craftingu, který bude na tomhle kanále a zde to všechno popíšu. Ale tohle by bylo asi všechno pro to, co víme o Elun. A všechno jsou pouze teorie, takže doporučuji sledovat tenhle kanál. Doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud jo, můžete zanechat like a můžete dát sub, jelikož vydávám nové video každý den anebo obden, tak teď můžete zanechat dislike a napsat do komentáru, co se vám nelíbilo, co mám zlepšit anebo co vám točí příště. Takže myslím, že se uvidíme u další epizody a zatím.